Dobrý den, mé jméno je Radek Morávek, jsem studentem Střední průmyslové školy Třebíč a se svým spolužákem Tomášem Dvořákem a učitelem Alešem Horákem jsme vytvořili projekt jménem Slunečnice. Projekt Slunečnice představuje řešení, jak maximálně využít sluneční energii. Stejně jako u slunečnice v přírodě se i náš projekt otáčí za světlem. Z tohoto důvodu jsme i důvtipně pojmenovali projekt Slunečnice. Použití této technologie dokáže zvýšit účinnost celých solárních parků, ale i individuálních solárních zařízení, u kterých kvůli jejich místním podmínkám je vhodné zajistit co nejvyšší efektivitu.